Začíná magazín Bezpečná Praha a já vás vítám u jeho sledování. Dnes navštívíme Radotínský sbor dobrovolných hasičů, vazební věznici na Pankráci, operační středisko tísňové linky 112 a podíváme se i na to, jaké nové vybavení dostanou pražští strážníci. Radotínský sbor dobrovolných hasičů se bude letos stěhovat do nových prostor. Zbrojnice nabídne nové garáže, společenské prostory a také posilovnu. Stará budova, kterou sbor využívá už od 40. let, je totiž po technické stránce nevyhovující. Díváte se na zemědělskou budovu v Radotíně, ve které by se dal například chovat dobytek. Už od 40. let z ní ale k zásahům výjíždí místní jednotka sboru dobrovolných hasičů. Letos se bude konečně stěhovat jen o pár metrů dál, kde pracovníci dokončují z brusu novou zbrojnici. V pravé části budovy jsou 4 garážové stání, kde se nám vejde veškerá naše technika. Od nový 815 sedmičkový řady přes Casku 24 až po žebřík 30-metrový a 2 dodávkový auta. Levá část pak nabídne společenské prostory pro schůze, posilovnu, dílnu a také zázemí pro přespání během nočních služeb. Stará budova už nesplňuje současné standardy a navíc je ve špatném technickém stavu. Ale tam byl trošku i zásadnější problém, a to v té podobě, že prakticky ta stará hasičská zbrojnice nevyhovovala už technicky a víceméně nějaká další investice do modernizace z hlediska nějakého topného systému a vůbec teda modernizace provozu by byla asi zbytečně vysoká a nesplnila by tu efektivně ten účel. Těšíme se na to, že si začneme od května hasičárnu postupně zabydlovat, stěhovat nábytek a vybavovat podle našich potřeb. Hasičský sbor bude novou zbrojnici upravovat podle svých představ až do září letošního roku. Vedle nápisu Hasičská zbrojnice, který bude umístěn nad garážemi, by si sbor na věži budovy moc přál umístit kulaté hodiny. To ale nejdříve musí schválit místní zastupitelstvo. Praha je jediné město v republice, na jehož území působí 2 vazební věznice, a to v Ruzyni a na Pankráci. Druhá jmenovaná navíc patří těm nejstarším zařízením tohoto typu. Co vše vězeňská služba zahrnuje a jak náročné je pracovat v tomto prostředí, zjišťoval náš štáb přímo na místě. Pankrácká vazební věznice patří mezi nejstarší zařízení svého druhu u nás. První vězni byli do těchto cel převezeni před 129 lety. V současné době se jedná o velmi sofistikované zařízení, kde pracují stovky zaměstnanců, kteří dohlížejí na chod věznice. V každé věznici pracují příslušníci, ty jsou ve služebním poměru a máme také civilní zaměstnance. Co se týká pankrácké věznice, tak tam je přes 700 zaměstnanců a z toho 400 je příslušníků, to znamená dozorci, strážní, členové operativně eskortních jednotek. Právě dozorci, kteří jsou nejčastěji v přímém styku s vězni, jsou pod obrovským psychickým tlakem. Často čelí verbálním provokacím. Musí se proto umět vyvarovat konfliktu, ale zároveň nesmí dát najevo strach nebo slabost. Snažím se nezavdat jim záminku k tomu, aby na mě zautočili. Ono pak většinou už jenom to verbální nasazení toho člověka dost ukáže to, jestli do toho půjde nebo ne, a oni většinou zacouvají. Tato věznice je výjimečná i tím, že v jejich prostorách se nachází plně vybavená nemocnice. Co se týká počtu, tak odhadem za ten rok, co se týká hospitalizovaných, tak je to přes 1500 pacientů a ta důležitá součást, to je ambulantní péče, tak tam to číslo je až 35 tisíc vyšetření, což je opravdu vysoké číslo. V pankrácké věznici pracují i kaplani. Součástí jejich práce zde není jen poskytování zpovědi či psychické podpory, ale i organizování volnočasových aktivit. Cílem je, aby vězni lépe zvládali stres spojený s pobytem v těchto prostorách. Jednou se mi stala taková moc hezká věc, že jsem tam měla asi takových 6 vrahů a řekli jsme si ten biblický příběh. A oni pak kreslili těma pastelkama a byli úplně potichu. A já jsem z toho měla úplně takový mystický skoro pocit. Vedení věznice organizuje i exkurze, které jsou určené školám, sdružením či organizacím, které jsou zaměřeny na studium nebo činnost v oblasti justice.
Pražští strážníci dostanou nové vybavení. Vedení městské policie plánuje nákup nových balistických vest, slavnostních uniform i zbraní. Od koho organizace novou výzbroj a výstroj nakoupí, určí veřejné zakázky. Sjednotit používané zbraně, to je důvod, proč chce městská policie Praha pořídit strážníkům zbraně nové. Nakoupit chce až 1000 kusů, ty pořídí za více než 13 milionů korun. Těch 6 různých druhů typů zbraní, které aktuálně používáme, kladou vysoké nároky na výcvik. Každá zbraň se jinak ovládá, každá zbraň má jiné bezpečnostní prvky, každá zbraň je uložena v jiném typu pouzdra, každá zbraň musí být jinak servisována, udržována a to samozřejmě nese vyšší náklady na ten provoz. A pokud vím, to všechny bezpečnostní sbory mají pro své policisty, strážníky v určitém typu služby jeden typ zbraně. Vedení policie chce také nakoupit nové vesty. V současnosti jich má ve výbavě více než 500 a disponují jimi všichni strážníci v přímém výkonu služby. Loni vedení policie vypsalo veřejnou zakázku na podkošilovou balistickou výbavu. Vybrané vesty ale technicky nevyhovovaly a tak se vedení městské policie rozhodlo zakázku zrušit a vypsat novou. Naše snaha je, abychom strážníky vybavili individuální balistickou ochranou, kterou by měl každý strážník svoji. Speciální budeme považovat samozřejmě co nejmenší hmotnost, co nejvyšší komfort nošení, samozřejmě co nejnižší cenu, tak aby prostě byly splněny všechny ty parametry pro 21. století, které ty vesty v sobě mají. Jelikož nám chybí v současné době 340 strážníků, snažíme se i těm strážníkům udělat prostředí jejich pracovní co nejlepší, to znamená, aby měli co nejlepší techniku, vybavení, výstroj i nakonec slavnostní uniformy, které jsou takovým nadstandardem, které se v letošním roce městská policie dovolí. Jako první dostane slavnostní uniformy čestná jednotka, pak bude vypsána další veřejná zakázka, aby mohli sváteční úbor nosit při speciálních příležitostech všichni strážníci. Stát by měli celkem více než 20 milionů korun. Zhruba 1000 hovorů denně odbaví krajské operační středisko tísňové linky 112 v Modřanech. Operátoři se během své směny setkají s širokým spektrem případů od krádeží až po nehody. Jaká je tedy práce na 112? Reportáž přináší Lukáš Kubát. Pestrá, ale náročná. Taková je práce operátorů na tísňové lince 112. Několikrát za den komunikují s lidmi, kteří jsou ve stresu. A i ten stres se potom může převést na toho operátora, ale on musí být schopen se od toho odprostit, ten hovor si umět vést, získat veškeré informace a případně toho člověka uklidnit. Říct mu, že třeba ty jednotky už jedou na místo, informovat ho o tom, případně mu dát rady, co dělat. Tady je to specifický ta práce na 112 v tom, že to je jakoby hodně pestrý, protože předáváme události, jak spolupracujeme se záchrannou službou, tak s policií, s městskou policií, s hasičema, takže je to vlastně hodně široký záběr těch událostí. Operátoři se tak při telefonických rozhovorech setkají s přepadeními, krádežemi, nehodami a zraněními. Pokud nám volající zavolá, ukáže se nám přibližná oblast volání, odkud ten volající vlastně volá. Zadáváme veškeré informace, vidíme tam telefonní číslo toho nahlašovatele, vyhledáme tam tu adresu a napíšeme tam veškeré vytěžené informace, které následně jsme schopni distribuovat všem základním složkám integrovaného záchranného systému. Takže k tomu k této distribuci dochází ve stejný okamžik. Operátoři slouží 12-hodinové směny, za které přijmou desítky až stovky hovorů. Zhruba 3/4 z nich ale nejsou tísňového charakteru. Jedná se o omily nebo hovory z kapsy. Na linku 112 se totiž dá dovolat i mobilem bez SIM karty. Nejnáročnější směny bývají většinou pravidelně páteční a sobotní noci, protože to právě volá nejvíc cizinců a hlavně většinou volají v noci, takže většinou z nějakých klubů, barů. Každý z operátorů linky 112 je jazykově vybaven. Komunikují tak v angličtině, ale třeba i němčině, francouzštině, polštině nebo ruštině. No, nazavíte adres, jaká je ulice? V tom cizím jazyce je to vždycky trošičku náročnější ten hovor než v češtině, aby člověk vlastně by všechno správně vytěžil. Mně se třeba osobně stalo, že mi volala žena, která byla v ubytovacím zařízení a ve vedlejším pokoji hořelo. Chodba byla silně zakouřená a skrz páry ve zdi
jakoby ty plameny už se dostávaly i k ní do pokoje, takže ona byla uvězněná v tom pokoji a ona nevěděla, co má dělat. Takže moji kolegové vysílali na místo síly a prostředky. Já jsem s paní zůstala na telefonu až do doby, kdy jsem v tom telefonu uslyšela, že ona se baví s tím hasičem. Takže já jsem jí radila, ať utěsní dveře, ať se někam schová. Pražská ústředna linky 112 přijme během jednoho dne zhruba tisícovku hovorů. A jsme na konci. Víc reportáží už dnešní magazín nenabízí. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit opět brzy na viděnou.